Takže tato výstava vznikala pozvolna, pomalu, po jednotlivých krocích, podobně jako předešlá skupinovka, kterou jsem pro Galerii Jelení připravoval právě v létě před rokem. Ty věci byly vybírány v jednotlivých ateliérech nebo ve škole od autorek, od autorů, a to bez ohledu na to, s čím se na té výstavě nakonec potkají. Takže ta poslední, jak ta výstava nakonec bude vypadat definitivně, jsem vlastně nevěděl do poslední chvíle, až prostě do chvil té instalace. To je taky přístup, který mě vlastně zajímá, který mě baví, stavět výstavu jako kdybych sám třeba dělal nějakou koláž nebo nějakou jako prostorovou kompozici, kdy si s těma jednotlivýma věcma vlastně pohrávám s tím, že zachovávám jejich svébytnost, ale zároveň z nich tvořím nějaký celek, který by měl dávat dohromady nějakou soudržnou skupinu. Nicméně předem nebylo dáno žádný téma společný, žádný zaměření, podle kterého jednotlivé věci budeme vybírat. Spíš jsem si zadal takový jen velmi formální omezení, že jsem si představoval, že ta výstava bude složená ze samých malých formátů, ať už to budou kresby, obrázky nebo v jednom případě keramický reliéf, ale ovšem okolnosti to poněkud změnily, že při návštěvách ateliéru jsem zjistil, že ne všichni autoři a autorky mají k dispozici zrovna podobné věci. Takže ku příkladu při návštěvě Marie Paterové jsem zjistil, že autorka nemá k dispozici zrovna žádný obraz malých rozměrů, tak jsme se nakonec rozhodli pro tady tu věc. Říkal jsem Marii, že si nechávám takový jako zadní vrátka, že ten obraz sice není malej, ale že je na něm aspoň malá holčička. Kdežto ona na to odvětila, že to není malá holčička, že to je kamarádka. Takže i to se trošku hroutí a já myslím, že tyhle prostě věci, které nejsou předem naplánované a které prostě vytvářejí z toho procesu skládání té výstavy jakýsi organický celek, organický proces, který se nějakým způsobem vyvíjí, není předem naplánovaný, je pro mě osobně velmi přínosný a ta výstava taky nejenom, že nějakým způsobem skládám ty věci dohromady až při té instalaci, tak zároveň nějakým způsobem reaguju i na ten prostor, v kterým se ta výstava nachází. Jo. Tak tady je to celkem jednoduchý princip, kdy tato pozorovatelka, kritička nebo divačka vchází těmi dveřmi, takže je prostě horní hrana toho obrazu hraje s hranou těch dveří, takže vlastně je odvozená od toho vstupního otvoru a ona pak zhlíží do toho prostoru, kdy všechny ty obrazy jsou zavěšeny v linii jejich očí. Jo. Takže taková hra s tím prostorem mně přijde taky důležitá, že ten prostor není jenom pasivním místem, kde visí obraz, ale že zároveň se dostává do hry, včetně všech prvků, které v tom prostoru jsou přítomné.